Zdarec, tady Švanci. A samozřejmě Naomi. Vítejte u čtvrtého a zároveň posledního dílu miniserie Klapky a kopačky. A rozhodli jsme, že to uděláme trošku speciální. Ve sportovní výzvě jsme vybrali dva z vás, kteří se nám dneska připojí na natáčení. Tak jdeme na to. Balíme. Mým dnešním spoluhráčem bude tady Tomáš. Ahoj, Tome. Ahoj. Prosím, ty jsi mi do komentáře napsal, že bys si chtěl hrát stolní živej fotbal. Přesně tak. Jak tě to napadlo? Myslím si, že by to mohla být docela dobrá zábava. A jak ti jde fotbal? Docela dobře, i když jsem vás viděl v prvním dílu a bude to náročný. Jo, ale zvládnu to. Já myslím, že jo. Tak jo. Já v týmu Švanci vítám Filipa, ahoj. Pozdrav. Ty jsi psal, že bys si chtěl zkusit curling, ale jak jsi na tom třeba s fotbalem? Hned fotbal jako zbožňu, třeba mám fakt rád, jak se dohrá vždycky ta třetí třetina, jo, a teď prostě ty lidi tam běžej. A... Přátelé, takový jsou úplně nejhorší. Nicméně dneska tady budu trošku za Mourinha, tak mu pomůžu. Mourinho, co? Jsem. Jako jsme trošku zmínili, půjde o fotbal, ale abychom si to udělali zajímavější, půjde o zorbing fotbal. Pomoc! Jemně, prosím vás, jemně. Ptal jsem se, Phil, jestli se hrá v útoku nebo v obraně. On neví, co to znamená. Děkuju moc za takovýho hosta. Ježišmarja! Vedle! Hlídej si Naomi! To není možný. Říkám, hlídej si Naomi a ty jdeš někam jinam. A byla tam zadla. Tak jede, já zkusím po křídle. Nečekaný tak? Nádherná nážička! Počkej, nehraj se mnou! Jupi! Kam, ukážeš se! Švanci! Jesle! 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 Jo! Yes! Fildo, teď ti věřím, že to chytneš! A hned break. Nevidím, o to jde. Peťo! Filipe, podle mě tvůj životní výkon. Gratuluju ti k tomu, co jsi všechno neproměnil. Myslím si, že je to taky umění. Díky, asi. Jak asi? Ty máš říct, Švanci, promiň. Tak přátelé, musím říct, že jste vyhráli, sice těsně, ale vyhráli. Mě to teda osobně moc bavilo, Fildo, co ty? Podváděli. Při tomhle se podvádět ani podle mě nedá. Fotbal Zorbing byl super, ale teď nás čeká filmový kvíz z HBO Max, který rozhodne. Hodně štěstí, Fildo. Vyhrál. Lion King. Yes. Ratatouille! Já to nevidím, protože tady svítí sluch. Harry Potter. Co to je? Ne, jsou mozkomoři, ne? Jo, takže Pán prstenů, ne. Fuck. Jo, ta Pán prstenů, není vidět, není vidět. Dobře, jedem. Hledal se nemo. Takhle můžu říct ani něco já? Tohle je... Gladiátor, ne? Je tam prase. Tam prase je nějaký pán. Někdo z obručí, ty vole. Co obručí? Kančí muž. Kančí muž, ne? To je můj oblíbený film, nebo? Aha. Výskot. Formule... Počkej, tak to je... To bude... Formule 1. To bude... Jo, pásne, Furious, no jasně. To je zavádějící. Gangbang. Life Island. Srdíčko, ale počkej, ale to jsou dva pánové a děti. A rodina, jo. A mají se rádi. Já nebudu radši nic říkat.
Arancová rodina. Ano. A to je to, já vím, fantastický zvířata. A kde je naj... No, jo. Dobře. Kolia. Ne, já jsem uhadl já. To čumíš, co? A nic ty říkáš. To je to dobrý. No. To je všechno. Ne. To mám teda posilu. Když to nevyhráli, tak nemáme. Když to nevyhráli. Nebavím se s tebou. To není možný. Tolik lidí píše komentáře. To bylo těžký, ty vole. Gratuluju. Vyhráli jste zaslouženě, protože tohle, přátelé, bylo 3-1. 3-1. To je jak když hraješ 4 a někomu se nedaří. Špatný výběr týmu. Takhle, doufáme, že Filip už se nikdy neozve. Filipe, Tome a samozřejmě Naomi, díky moc, já jsem si to dneska moc užil. Já jsem si taky užila a mimochodem moc děkuju za tu první epizodu, kde jsi mě naučil ten fotbal. Dneska se mi to hodilo. A pokud se i vám líbila tahle naše minisérie Klapky a kopačky, budeme rádi, když nám dáte vědět do komentářů. Tak zase někdy příště. Ahoj! Čau! Ahoj. Ale ještě než skončíme, já pro tebe něco mám. Já vím, že jsem to dneska úplně jako nezvlád, tak bych ti chtěl něco ukázat. Půjdeš se mnou dozadu. Taková jako drobnost, já jsem slyšel, že... Ježišmarja, ty pocity dneska se ti dařilo. Jo? Jsi byl výborný. Jo. Jo, tenhle si vezmu, počkej. Jo. To si vezmu. Aha, jo. A jejich dost, ale. Já myslel, že hlavně to je pro vítěze, ne? No. Neproporažený. Já si možná ještě vezmu, ne? Já si myslím, že Filip dneska nebyl špatný, nakonec to zvládl velmi dobře. Filipe, vypadá to, že se ještě uvidíme. Mě nelíbej. A děkuju. Dobře.